Neustále zrychlujeme kategorie 12. Tobias Blair tam měl drobný problémy na startu a teď se bude muset víc o to snažit, aby se dostal do velkého finále. Zatím má trojku Vojtěch Pečka v čele, Med Padaník na místě druhým aktuálně a z Olympusu tam je Adam Dvořák se 119 na místě čtvrtým. 230 to ještě určitě bude zkoušet Sebastian Šácha, protože bude chtít postoupit do velkého finále v kategorii 12. Vojtěch Pečka už má krásný násil, takže frajer z Bíliny si jede prozatím pro velký finále. Med Badaník na místě druhým, Tobias Blair na místě třetím a se 119 Adam Kovařík z Olympusu na místě čtvrtým.